Nie, beda. A tam bude. A já nic nemám, aha, no tak to chci, ať je tam, co tam je. Ježíši Maria, tak zrovna tohle tam být nemuselo, pod plácedlo poldů, když po mně nikdo nejde. Já snad nebudu nic říkat. Když po mně nikdo nejde, ani jsem to nedořekl a už přede mnou centimetr byl polda. A je ožralej. On ještě mi to failne, aniž bych tam stihnul dojet, no, protože mám takovou plečku, když mi sebrali to rychlé auto. Tak oni chtějí, abych se někam rychle dostal. Seberou mi rychlý moje vlastní auto. A pak mi řeknou, tak když jsme ti ho sebrali, tak rychle udělej něco. No. Colonial Market, co to zase melou? Slyším prvně. O, já jsem ještě nenaboural. Aha, no, tak to je tohle náměstí. Tady je pistolka, dobře, jaký asi. Hele, plameňák. A nějaký jiný. Zelený. Zelený flamer, to neznám. Jsem ještě neviděl. No, takže když si vezmu tu první misi, to je, myslím, že vím, co je, tu jsem ještě nedokončil. Takže si vezmu tuhle poslední. Ta první je ježdění do těch zahrádek. Výměna aut. Na čas, daleko. Tohle nebude asi o nic lepší, ale dobrý. Aspoň to jede. No, tady bych si mohl vyzvednout tank. Tady je někde přístupný. No, samozřejmě jedu tou ulicí, která nikam nevede. Teďka zajedu někam, co taky nikam nepovede. Ale ono to zázrakem někam vedlo. Když nevidí, že jedu, přidej. Že tady všichni ploužej. Hele. Kam mi to zase ukazuje? Ježíš Maria. No tak já musím jít vlastně tudy. Tady se podívám dolů. Polda. Ježíš Maria, jsem se tak lek. Jsem zařadil zpátečku a nemůžu se trefit tady do toho. No, konečně. A už jde po mně. Už jde po mně. Tady se prostě procházejí lidi, kteří čekají na to, až je někdo zajede. A já jim to plním. Nechci jim to plnit, sakra. Ježíši Kriste, ne, tuhle misi nechci. To jsem radši měl failnout tamtu. Já sice nevím, co mi to psalo, můžu si to tady zopakovat, ale pravděpodobně je to s tím kradením policejního auta zase. Ježišmarja, s tím jsem si užil minule. No jasně. No tak na tohle jsem ještě nenašel recept. Vymyslel jsem svoji taktiku a ta se mi vůbec nelíbí, ale. Krást policejní auto, pane bože. Tak já to udělám. Se podle mýho. Kde to jsem teďka? Jsem moc nahoře nebo moc dole? Já bych řekl, že jsem moc dole, když jsem byl u tanku. Už jdou po mně dva. Lakovna. Ne, tak já jsem moc nahoře, dobrý. Takže teďka. Hele, on tady zaparkoval. Já ho z toho zase nedostanu, že jo? On je ožralý, on nikam nejede, jasně. To je ožralá. Mám zbraň? Mám. Takže já do něj střelím, on vyběhne, ale já nemám vestu, on mě zabije. On vyběhne, já ho musím trefit. A rychle skočit do auta a přelakovat se, to je v pohodě, ale musím ho trefit, to je horší. To nedopadne dobře. Tady s tím mířením. Ach jo. Jo, moment, já jsem to předtím dělal jinak. Jsem to dělal tak, že já jsem ho zajel, protože aspoň mám nějakou obranu v tom autě. Když jsem tady takhle naholo, tak do mě pifne je po mně. Auto přece jenom trošku vydrží. Já ho zkusím probudit nabouráním, ale on když je ožralý, tak ho to neprobudí. Musím střelbou. Ale ono to probudilo. Asi tohle bylo hodně rychlé. Tak. Teď se přelakuju. Dobrý. No tak to vyšlo. Tentokrát to vyšlo. Dobře.
protože byl ožralej a hned tady u toho jsem sám dojel, tak to bylo dobrý. Tak. Já se musím někam. Za chvíli se mi vypne houkačka. Ta má tady jenom dočasný trvání. Jsem se ji snažil najít, čím se vypíná, ona se ničím nevypíná. V těch chvíli houká, pak se vypne sama. Ale nemusím to úplně rozsekat na hadry, než tam dojedu. Můžu to rozsekat až potom, až tam budu už. Yeah. Po dlouhé době jsem použil brzdu. Tak, no, tak já potřebuji policejní auto. Ty rozjetý lidi mi tady vždycky, mě tady děsej. Že si myslím, že tam stojí poldové. Tak, radu. Policejní auto jenom kvůli tomu, abych si tady vzal takovouhle plečku. Jo, už vím, co to je. To je tahle mise, která se mi minule bagla. Já jsem ji úspěšně dokončil a ono nic. A zaseklo mi to všechny další mise. Tak to jsem zvědavý, co to udělá teďka teda. Nevím teda, co teď mám dělat, ale vím, že jsem s tím měl dojet do garáže. Možná i teďka. Když jsem tam dojel, tak nic. No a ještě se stala taková pěkná věc, že když jsem tam to auto nechal, odešel jsem, pak jsem se vrátil, tak už ta garáž byla zavřená a já jsem tam nemohl. Takže jsem to auto nemohl ani zničit, nic, a skončil jsem. Protože tahle mise nešla ukončit ani failnout, nic. Normálně bych to auto mohl rozstřílet a ono by to failo, ale když mi ho tam zavřeli, tak jsem měl smůlu. Ježíš, kudy to jedu? Dobře, já vím, že jedu dobře. Jenom jsem se tak překvapil sám sebe, že jsem si skoro až nevěřil. Bedna. Mám to vošklivě nabouraný teda. Plamenomet, hele, tak ten jsem ještě neměl. Nebudu to teďka zkoušet, já vím, že oni chtějí, abych vylez, začal to tady zkoušet a zhebdul a failo mi to. Ne, já hezky dojedu prostě do té garáže. Jo, to je tady. Takhle tam dojedu a nic se nestane. No teď to jde, teď to jde. Ale 660 tisíc mám, jsem za polovinou. No, takže teď si vyzkouším plamenomet. O. No nic moc teda. A já bych si vyzkoušel zapálit človíčka. Jestli ho to trochu popožene. Pojď sem. Tak sakra. Tak někdo, kdo se tady prochází. Můžu zapálit stánek. Nemůžu. Můžu zapálit auto. Nemůžu. Kde je někdo na vycházce? Tady nikdo se neprochází. Ale když jedu autem po chodníku, tak se tam procházejí všichni. Musím tam vyzkoušet jindy. Takže teďka mi to bude, jestli mi to teďka bude ukazovat. Ty poldové ožralí tady všude po městě. Jestli mi to bude ukazovat. Tady se procházejí lidi. Ale no. Předpokládám, že chytnou a pak umřou. A já se pak budu půl hodiny zbavovat poldy. Jestli mi to ukazuje na ty telefony, tak tam mi zbývá poslední mise. No, tady z té čtvrti teda. A to znamená, že je to ta mise, kterou jsem nikdy nedodělal. Kvůli poldům samozřejmě. Hele, tank. No, brát si ho nebudu. Co bych s ním dělal? On je jako dost nevýdržný tady. Jak se s ním přejede pár aut, tak on už začne raktat. Ale moment, teďka mě napadlo, že ten druhý tank mám takový dojem, že je to frenzák. Za to by byly prachy. A já až se odsaď vymotám a dojedu k té šipce, tak... Tak vím, co budu dělat pak. Pojedu za tankem, vemu si ho. Odpálím pár aut, splním to a budu mít hodně peněz. Jo, tady je podplácedlo, to už víme. Ježišmane, oni vždycky vytvoří takovou situaci na silnici, která se nedá projet. Jsem tady, jo.
Já jsem zase v Číně, no. Tak, co se to tady děje? To... Jo, jasně, teď já vím, co se tady děje. Moment, já to nevím. Kam mi to zase ukazuje? Jo, jasně, teď vím, já vím, že vím. Mě to jenom odsune, abych šel... Ne, nevím. Tady utíká člověk. Mám ho zajet. Asi jo, když utíká. Sleduj ho, aha. Jo, já jsem ho minule zajel, no. A to nebylo dobrý. Jasně, a předtím mě, myslím, a potom mě chytili poldové, nebo něco se stalo. Takže teď ho konečně sleduju, jak mám. Abych ho měl sledovat asi radši pěšky. Nemám vestu, ježiš, já mám plamenomet v ruce. No a tak aspoň bude sranda, kdo ví, co se bude dít. Měte. Puste mě. Ježiš, to je vůl. Ještě poldy do toho motat. Nějaký zmatenej, neumí chodit ani po chodníku. Nenápadně ho sleduju 5 metrů od něj. Ježíš se rozhodl, že půjde jinám. Aha, jde někam asi už do cíle. Ne. Co se mě dělá blázny? Přines jeho auto. Mám mu ukrást auto. Takovouhle plečku. Na čas. Super, no, tak doufám, že mi to nebouchne pod zadkem. Jak mají ve zvyku tyhle ty gangstři. Mít to plný bomb, poslat mě tam a nechat mě odprásknout. Zase nedojedu, to už je mi jasný. Sem, jo. Jo, aha, já jsem mu tam měl dát bombu a vrátit mu to tam a on se odpráskne sám. Asi teda. Já nemůžu spouštět oči z ničeho, já musím tady mít oči přišpendlený. Na silnici ani nevím, kolik mi zbývá času. Ani se dívat nebudu radši, stejně to neovlivním. Radši vystoupit, že jo, určitě a zdrhnout. A on teďka tam vleze a vybouchne to. Mám pravdu. Ale už tam jde. Se mi to líbí. A už mám skoro milion. Tak co mi je? Pochválej mě, ne? Pochvalte mě. Oni mě nepochválili. Řekli mi, jdi si k telefonu. No tak teď bych mohl ten tank vzít, ale já ho asi brát nebudu, když... Ono stačí teďka, abych tady párkrát naboural a už to budu mít. Tak já si vemu ještě ten poslední telefon, no. Tak aspoň ho failnu znova. Třeba se stane zázrak, nikoho nepřejedu. Tady vždycky mi to zkazily ty poldové, protože jsem nikoho přejel. Hele, tady mám nějaký rychlejší auto. To se mi bude hodit. No a pak s těma poldama už to nejde. A už jde po mně. Ani nemusím nikoho přejíždět. No. Takže já přece jenom půjdu za tím tankem. No, já jsem zajel poldu a nezvýšilo mi to hledanost. Byl asi jenom nějaký pochůzkář nebo co? Kde to sakra jsem? Jo, ne, tudy nechci. Jsem totiž na druhé straně už, takže... Když to vemu tudy. Do prčic, pust mě. Mě tam zasekne, že já nemůžu nic. O. A je to blbý. Já mám milion a furt to není červený. Takže já budu muset sehnat 2 miliony, anebo dokonce 3, protože naposled jsem sehnal 2. Ale už jsem v vlakovně, do který se netrefím. Uf, ono mě to nějak nelakuje, mám furt stejný barvy. Aspoň si tady vyměním auto za to moje brko. A jdu pro tank.
Oni mi ho skonfiskovali. Teď tady teď bylo. Teď jsem ho viděl. Nebo už mám vidiny. Se budu se podívat na stream. Na záznam se budu se podívat, jestli tam bylo to flameový auto. Teď jsem ho viděl, že tam je namířený proti té lakovně. I když mám dojem, že jsem s ním předtím odjel, ne? No každopádně jsem ho tam viděl. Teď. No, takže já jsem viděl milion a je mi to úplně na prd. Já mám násobička až 9. No a teď bych... Ale já jdu proti směru, to není dobrý. Teď bych mohl klidně jenom prodávat auta do nějakého jeřábu. A s násobičem 9 vyšší určitě už nejde. Bych to možná viděl docela taky brzo. Když minule jsem to dostal 20 tisíc za jedno auto, tak teďka kolik bych dostal. To musím vyzkoušet. Hele, a můžu to vyzkoušet rovnou teď. Sice tady za to auto moc nedostanu. To je plečka. Mám 73. Dal mi za to 5. A mám 117. 40 litrů za plečku. To za pořádný auto to bude... To bude 100 litrů, ne? Asi to bude bezpečnější, než tady zkoušet. Hele, ale já jsem tam chtěl jít autem. Já jsem si ho prodal. Já nemám auto. Protože nevím, jako jestli se to dá přejít pěšky. A zkoušet to teda nebudu. Dejte mi nějaký auto. Hlavně mě nepřejeďte. Už znám taky ty jejich triky. Tady zase stojí v cestě. Bych je zajel. Aby po mně šel Polda. Kudy se tam dostanu? Asi jedu blbě. Jsem tady doleva. Projet budovou, mám dojem. Jo, tudy. Tudy pojedu i zpátky. Ne, co to dělám? Tak. A myslím, že je to frenzák. Nastupuje se z druhý? Ne. Jo, je to frenzák. Takže mám 111... Nebo milion 111 tisíc. Až dokončím frenzáka, kolik budu mít? Takhle ne. Po silnici radši. A popředu, protože pozadu hrozně jede pomalu. To vyděsilo človíčka. Motorka. No to bylo všechno. No, tak to jsem teda viděl hodně. To mě nestálo za to tam ani jet. Teď, když to tady budu krosit, tak oni mě... Ale když zabiju tady toho, kolik za to dostanu? Ono mi to nestřílí. Mě došly náboje. No to je tank rabaterky, teda jdu pryč. Ale já bych ho mohl rozjet. Nic moc, no. Já si chci prodat nějaký drahý auto. Tady to vypadá draze. No, myslím, že ho nesmím moc bourat. Jinak mi za to dá méně peněz. Už jsem teda toho trošku naťuknul. To jezdí jak blázen, se nedá uřídit. Tak to by mělo být tady, že? Tak, vem si to. Tak, 1 130 000. 1 230 000. 100 litrů jsem za to dostal. Ani jsem se nepodíval počkat. No, 11. Krát 9. No jako v případě nouze tohle můžu dělat. Kdybych už neměl klíče. Jenže já i tím kradením je to blbý. Protože já něco ukradnu, on po mně začne jít Polda. A je to všechno v háji. Tak ještě si prodám tady to, to vypadá taky draze. To bude úplně nový.
230 litrů mám. A teďka mám 300 litrů. 70 litrů. Dobrý. No kdybych takhle vydělal ty 2 miliony, tak to bude rozhodně rychlejší, než když tamhle budu dělat nějaký mise. Ale není to tak zábavný. No. Takže bych si prodal ještě nějaký jedno. Třeba tohle, s kterým jsem tam původně chtěl jet. Tak ještě tohle do třetice. A pak jedu na tu misi, kterou neudělám. I když po mně nepůjde Polda, jakože se mi to ještě nestalo, tak tam jistá šance možná je. 1 300 000 a 1 390 000. Jenže ono je to taky, že na čas musím jet někam, přesně musím vědět kam. A když to nevím, tak zajedu prostě blbě, už tam netrefím, nestihnu to. Ale to by byl ten lepší scénář. Ten horší scénář je prostě, přejedu nějakého rádního člověka, jde po mně Polda, ale to je konec. Tak radejte mi něco normálního, tohle nechci, ale tak co mám dělat? No, tak jedu za telefonem. Nebudu přesedat tady do toho lepšího, to je zase moc dobrý. Ježiš, to je provoz, to je strašný. No tady do toho bych mohl přesednout, ať já ho ani nedoženu. To nejde. Taxíka nejde, kdo to kdy viděl? No, aspoň chvíli nebourám. To jsem si mohl ukrást. Ta kamera je šílená. Nic nedělám, jedu rovně. Ona se může zbláznit. Tak, poslední telefon z téhle sady. Můžu to přejet? Nemůžu. Teďka budu muset jet. Ježiš, tak já si tady chci připravit auto. To jsem si měl vzít tamhle to růžový. Já si asi vemu radši. To zase po mně půjde Polda, ne? A všechno se změní. Nejde. Tak, do Číny. Bude mě kontaktovat. Už jsem v Číně. Jsem to vzal zkratkou. Ani to nebylo delší. Ale ožralý Polda se tady motá furt. Tak tudy ne. Ježíš, tady jsem se mohl zbavit Poldu. V Číně se můžu zbavit Poldu. Zapamatovat. Okamžitě. Já tady jsem si nechal ještě to starý auto. Tohle je ale růžovější. Tam to je málo růžový. Ani se tam před Poldama, to už známe. Se dostanou, to ještě jo. Ale potom zpátky. To ještě není ono. To bylo takový výrazný auto. A tohle mám dojít dovíc do Číny. Já jsem tady jezdil vždycky jak kretén, úplně blbě okolo. Stačilo a nevyšlo mi to o sekundu potom. No, o půl sekundy, nebo ještě o míň. Stačilo zajet sem, už jde po mně Polda. Jasně, nacpi se tam. No, konečně. Tak se mi to líbí. Nestíhám vnímat. Dejte mi šipku, jedu tam. Tak dělejte. Plejt vám benzín na prázdno. Na čas, ano, to jsem potřeboval slyšet. My asi dávali čas na to, abych si našel nějaký rychlý auto a ne tu nejpomalejší plečku, co tady existuje. A dej mi přede mě Poldu. No. Už jsem z Číny venku.
Nevím sice, kam mám dojet, ale s tímhle tam dojet nemůžu rozhodně. Rozhodně ne včas. A je to hodně daleko, když koukám na ten čas. Já snad budu se přesednout do něčeho, ale nevím. Jako zase na druhou stranu jsem chtěl říct, že nebourám. Což jsem vzal pětí. A hned napravil. Tam asi nejde projít tudy. No tak teď tady budu jezdit 3 hodiny dokola, než najdu, kudy se tam chodí, no samozřejmě. A tam bude ještě auto, který musím dovízt úplně na druhou stranu někam, to je tak jasný. No to je ono, to je ono, teď je to ono. Tohle to červený. To už jsem nikdy nedovez. A nebude tomu jinak ani teď. To je naprosto jasný. Tady to někde přejedu, pak se budu vracet, už to stejně nebude možný stíhnout, tak to radši... To mě to nějak vyděsilo a radši to vemu tudy. No, to jsem se vzal úplně krásně. Ano, jde mi to hodně hodně dobře. No, už to nemůžu stíhnout. Tak, kdybych tam předtím jel nějakým normálním autem, tak... To třeba stíhí 10 sekund, no. Cože? No a ještě jinam. No, se úplně zbláznili, jako. Tak co? Dáte mi šipku? Další telefony? Sadu telefonů, nebo se na mě vyprdnete? Daj. Někdo má pro mě práci. Au. No tak jak tohle mám jako vykličkovat? Leda po chodníku. No ale za chvíli teď. No takhle, když se tady o to snažím a stejně to failnu, je to prostě úplně o ničem. Nic nedostanu, opakovat to nemůžu. Což je zase na druhou stranu jako reálný. Jako málo kdy nějaký gangster dodává jednu misi 10x dokola člověku. Ne, já se prostě tady dolů nedostanu. Tak, konečně. Chvíle klidu. A už to střihnu dolů. Už to musím, protože tam byla bedna, jsem si mohl vzít, že tam budu půl hodiny zajíždět a pak z toho bude pistolka, to už známe. Ne, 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 neskáka dolů, hlavně neskáka dolů. Já to vycouvám. Spadněte tam vy, škoda, že tam nemůžu schodit, to byla sranda. Já to musím obět normálně. Tak. To vypadá, že to auto už rychlostí nebezpečný není. Už jsem ho upravil. Ale nebezpečně tím, že mi asi vybouchne pod zadkem. Takže asi rovnou přesednu tady do taxiku. To bych nesměl ale zastavit tak blbě, že se tam nevejdu. Tak. Tady budou nový sada telefonů, ne? Doufám. Ne, to je to asi tohleto. Tady musím počkat. Tak. On přidrandí.